3, 2, 1, teď! Až se někdo asi pěkně poblije. Co říkáš? To nepij! Ne, že se tady někdo pěkně poblije. Takže Jirka tady, jak vidíte záběr, se snaží snít zousku za minutu, říkal, že to sní za půl minuty. Tak jedem. No, to byla první. Jirka! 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 Když budeš třetí, tak Jirka! dobrý. Takže máme za sebou 10 vteřin a houska pořád skoro celá. Jirka, pojď! Jirka je na všechny, za Jirka! 20 vteřin a houska pořád celá. Důležitý mě to nevzdává. Díky na si ještě tamhle vystaví a bez Ale- toho koukat. Je to suchý! Já si čerstvou! Nevedem. Ale spát. Tak 30 vteřin už prošlo. Kraviny, to jsem vyrostla. Že teď je 40 vteřin, máš 20 vteřin, no, tak dělej. Jirka je lepší, Jirka je lepší, Jirka je lepší. Jirka! Jirka! Tohle jde máte. A Jirko, ještě máš vteřinu a pozdě. Jirka v rekordním čase, vteřina a, ta minuta a, už to spolknul, takže minuta a 10 vteřin, a už je krásný čas. To chce potlézt, dámy a pánové, to chce potlézt. Já mám houšku. Ale to už to bylo. Ne, to byla houska. My jsme dali skupinový jezení. Pod minutu, viď? Všichni dohromady pod minutu. To ne. Jirka! Oni nebyli chlebí. Jirka! Chceš to zapít? Jirka! Jirka! Chceš to zapít? Víš, takhle. To budete dávat. Na YouTube, tak to nezapomeňte zapsat Jirka 31, jo? Protože to bude objektivnější. Hele, tohle se hraje, když... Čtyřina, ono je čtyřina. No tak dobře, 32 mu bude. Je upřímně jsem na to, ty vole. No dobrý, no to je No, Já už koukej. Hruško vycipili, ale... Jirka je lepší, Jirka je na všechny. A máš to dělí obráceně. To ano. On se tady válí po zemi, vole. Tady máš, si po zemi. Tady mu to když Jo, hodil tady. Až se budeš večer učit, tak tě možná bude rušit. Hledu to je Já vám podělím služku, já ho nebudu učit. Já se budu dělat až to teď přijde. Takže jedem. Masourov. A Masourov je město sů a my už tu žijeme už spousta dnů. A my už A jsme tráva všichni je spousta. tady a tráva je tam. A všechno je to hustý a všichni fandí nám. Ještě furt jsme se to naučili. Koho? Jako sebe. My už to umíme. My Tak taky. pojď, jedem. Takže jedem. A Masourov. Masourov je město snu. A my už tu žijeme už spousta dnů. A tráva je tady A tráva je tam. A všechno je to hustý a všichni fandí nám. Jo. A druhá suka. Holky, co známe, jsou samý Ne, kusy. to- Sávošku to- děláme jí se hustý. Si myslím, že to je Joškovice do půlpašky. Než viděli, že do ta... půl do skoro. Než viděli ty čvestky. Normálně už se mě naučil. No, pana toho. Nic, dopij to. Dopij to a přijde další pašku. Tamhle máš nalito, tady máš nalito, tady máš nalito. Je všude se na to. On sám je nalitej. Jedem. Tamhle to je něco bez